konzervativní, tak to na to pověsím. Fuj, nebo prezervativ, ty vole. Jedeš ty Číňany, jo? No, já jedu China. Čajnu. Protože ty vole Mao Tse-tung, no. Jo, ježiš, tu Čínu bych taky teoreticky mohl dát, vole. Tam mám taky já by, rezerv. Ty vole, já bych si dal Čínu. Tak počkej, jde si nějaký nárok, kde máš jenom jedničky, no, RK. To už tady mám taky, hele, tady mám to druhý RK H39 a tu ještě nemám ani etou. No, tak si vám. To jsem ještě nebyl ani venku. Počka, to já zkusím něco. Hele, prostě si vemte nějaký RK, pojďte. Modifikace, zkusím. Jo, mám vydržte. Připravené, no, je to, můžem jet. A já se Boban zdržuje, dělá na to křovíčka asi. Ne, Boba ne, je ser na to. Jen dělat čipoviny, vole. Harakiri, vole. Já, banzai! Jako by to můžete to vohulit. Čínu a banzai! Pane veliteli, nemůžu střílet. Jak to, že nemůže střílet, ty idiote? Mně se tady rozsypalo kung pao. Jo, teď počkej, zase já musím tady, no, tak já jinak nadávám a teď se já držu. Budu a... To jsou oni. Jo, to jsou oni, jo. Jsou nejchytřejší na světě. Ale já nechám jenom Evropu zaplou, jo. Jo, klidně. Ne, no. To je úplně jedno. Ty vole, kluci, ale máme ukrutný BR-ko. RK. BR 0, 1, 0, 0, 1, jo. Nebojte, já mám BR minus 100, ty vole. Hele, já si s ním stoupnu prostě na okraj mapy, budu dělat... Jo, jsi vzal to, vole, to jsi vzal dva volí. A jako myslíš, koho? Klauze a kerej druhej vů? A šel no. Zlobit si, jo? No. Táhli ti vůz. Ty, a to je mapa, ty vole, tohleta taky. To je mi... super mapa, ty vole. Já vždycky střítám, vole. Oni to měli dělat obrácení, oni měli vybrat 4 mapy, které tě baví a máš, chceš hrát, hned bych měl 4, které chci hrát jenom. No. Hele, byl jsi takovej... Když je sněžná, tak mě nebaví. Byl jsi takovej blázen, aby jsi vypnul ve filtru mapu Polsko. Nemáš co hrát? Já jsem si Polsko nechal zapnutý, to je dobrá mapa, já mám rád. No, je prvních, ne, já se jenom ptám, jestli jsi byl takový blázen. Tak kdo se vypl Polsko? Já ne. Já taky ne. Ježiši, tam já, nějaký... Já naopak všechny ty starý mapy mám rád, vole, tyhle ty nový jsou úplně na hovno, vole. A dneska jsem po dlouhé době dostal mapu Kubán. Jo, tu já jezdím často. Já skoro vůbec. Jo, my jedeme za Bobanem, jak... Bobane, víš, že tě nepokryju, jo? Já jsem tam jenom takový jako... No tak počkej, já si s tebe udělám představnej cíl. No to teda ne, kamaráde. Jak Peťa jede, ty vole. Lidi, ale já moc dlouho hrát nebudu. Kolik je? Víte jim, no? Já jsem smrta půlku pace. Čtvrtě na 9. No, že já tady mám dneska dva študáky u sebe, vlastně, kde si přivezla přítele a mají jdou ještě do školy, takže... Jasně, jasně. No neboj. By se vyspali. Odvaň. Já jsem nic neřekl. Mě skáče PL-ko na hruče, vole. Co já? Já mám taky PL-ko. 18 mám, nebo kolik. Vole, já mám 10, protože mi cuknul tank. Kde je ten Vorvaň? Vole, on má nejvíc pancí ze hrná. Ve očích smrt, ty vole. Vole. Tady vepředu samý plečky, T26, já, Bobandy, vole. Víš, jak se to určuje? Čím víc pancíře máš, tím to bude horší. První chcípneš v bitvě. Je tam LV, to probiju, počkej. Teď. To je ta vylet nová, jo? Už jsem to není 2-3, ne? Jo, Artina je tam taky mrdnu, ale jak už ujíždí, ty vole. Pozor, ale už tam něco je. Nebo bodyžíky. Tady jsem ho neprobil, že to je. Jo, je tam LVTčko. Jeden ať si tam zůstane, já tam nejedu, já tam nejedu. Odvolím bacha, jo, nebo nabiješ, ať tě netrefí, vole. Bojem, ale už jede. Já jsem za Bobanem, Boba. Ty Boba, já mu dám převodovku, stojí, poté. Jdeme, do něj. Velitele, přijde. Ty vole, já než přebiju, já tady umřu. Dělej!
kulomet. Střílejte někdo ještě. Píčo, furt mi jezdí do toho. A vyndal, a pomozte mě, nechajte mě. A on tam furt bude někdo na, jak můžu pomáhat, když mi tam furt někdo najíždí do prdele. Dobrý, couba. Vole, já nemám moc hádkaře, ale mám prvního zabitýho, jo. Už jenom 99 hráčů. Ty vole, ty jsi tam nevím. On si nás asi, oni nás to obět ze zadu. Jo, Vole, já nemám běž, Ale potřebuji opravit. A byl jsem jako Artinu, on dva kily. A jo, tam jeden. Ty vole, neprobil. Hejzle! Jo! Já mám jednoho zabitýho! Já taky! Jo! Jo! O, letí! Před náma někdo a letadla na nás letí! Jo, Junker! To si děláš prdel! Čutý sníh! Bo, ten letí jak posraný, jo! Jde nám tam další, jo! Jo! Tak teda, vybav to! Nevím, nikde jsem ho zahlídl! To je někde napravo, vole. Ale kurče, já si dobiju osádkáře. Dám ti kulomet. Dávám vám tam Artinu na podporu. Pozor, lebobok. Prva levá. Má střelce a řidiče. Musím dělat dobře, protože já ho neprobiju prostě moc. Dobře. Ho dál, zaplatím. Oni mě vypli. Odkud, jak? Letadlo. Porvaň, couvej, my nemáme, on měl největší průbojnost, couvej, vracíme se. Počkej, tady jeden od nás zůstal dost daleko. Ty vole, ser na ně, ať si tam chcípne, je to jeho hra, hrajeme spolu, pojď. Ty vole, tomuhle se říká týmová spolupráce. A to jsou mě do něj, vole, je to nějaký cizí člověk, vole, co pak já pomáhat, pomůže někdo mě někdy, vole, nikdy. Mrdám na ně, ať si tam vdechne, vole, tam najel, ať si tam chcípne, vole. Ježišmarja. A na ně hodím Artinu, ať má radost ze života, ještě klidně. Aby svýho, ty vole, Artinou. No tak čum, jo, čum, že zabiju svýho a ne toho nepřijat. To čum, nebyli, jo, ty vole. Jo, čum. Protože on tam zabil tam toho. Jedy boba, ne? Jo. Jo, jedu, fofru, co to jde? Já bez tebe nejedu nikam, vole. Já vím. Ty máš kolik, 78 nebo kolik? No. Z tebe ani prd. No, proč jedu první, ani náhodou. Porvaň, jeď. Peťo, jeď. Tak jeď, ještě posádkáře, já vím. Až nejlepší tank, jeď. A nás, ještě tam někdo, kterou pozvě. Jsou na Ačku, byl tam minimálně jeden, vidím dva na radaru. Jednoho vyndali, tam jenom jeden. Dobře. To je jak nás všechny vypráska, jo. Tady jsme jak dva, jak tři, tak hlavně, držte si rozestup, jo, nestrkat do sebe. Hele, kluci, já to vemu z jiné strany, kdyby náhodou. Jo, já rozestup. Já ho sejmu. Dobře ty, takže neobsadit. Teď tě budu tlačit, jo? Nemusíš, já už skoro nabudu. Jo, tady si stoupneme, tady budeme stát. Tady je čisto. Já se schovám za tebe, Peťo. Jin. Dobrý, stoj. Jo, kam jede? Tam někdo je, aha. Pojďte se obsadit, chlapi, nevím, kde jste. Jsme to obsadili. Jo, 50 bodů jsem dostal. Je, vole, jsme nejlepší skupina, kluci. Protože jsme hrdinové, vole. To je tím, že jsou komunista, ty vole. Bez komunisty byste to nevyhráli. O to by nevěděl. Akorát ty máš nějaký zelený nátěr. No. Premiová má černý. Víte, tam to asi nepůjde projet, člověče. Ne, ale já jsem tam viděl nepřítel, myslím, že jenom odsud střelím, víš? Sorry. Víte, já se jdu podívat. Vidíte ho na Bčko, jakoby. Pojď jich jít na B. Mám blbý tušení, že pojedou přes Ačko. Žerou. Jedno tam jede. Jo, vidím. Jdu osežrat, hele, jo, jak se mě. T26, tak. Nabíjej střelec, nechte mi ho, já si ho dožeru. Kurva, tak svině, vole. Proto nechci hrát s váma, vy jste hrozný svině, vole. Žírky, vole.
Já jich musím zabít ještě 98, kurva. Jo, 99. Tam je jeden. Neprobil. Proto tě nenechal. Kouká na mě. Napálo mě. To je můj. Ale budu opravovat, pomozte mi, help me. Počkej. Dobrá práce. Ty vole, jsem T26, jsem dupe. Tak to si říkaj hrdina, vole. Ty vole, tohle s tím letím. Kolik je to má fakt? 26, ne? 27 no. mm na 10 metrů, vole. Tak to má i kulomet, vole. No, 12 sedmička, jo? Tuším, že 26. Má 26. Kluci, já to... A bacha, je tu letadlo někde nad náma. Jo, kluci, za náma pravu, pravu, ty tam a vole. Jediný, co umím, vole. Střílet letadla, jo. Čo? To je strašný tělo, vole. Proč letadlo? Jo. Ty vole, hele, bo... Jo, hele, koukněte se, jestli jsem se skoval ten barák, já jsem si dal hák, jo, když tak. Pozor, tam... ještě tam jeden, Peťo. To tank nebo letadlo? Tank. Zahle, mají tři... převodu, jo, ale z té strany. Mají tam bizono, jo. Můžeš cílíš ty bobe? No. Ještě tam vole, je. Tam na ně jedou, vole, ty je sežerou i potom. T26 jsem vyřadil převodovku. Jo, má poslední míř na řidiče míř. No, já ho nevidím, tak tam nevím, kde je. Já jsem na něj dal aspoň Arpinu. Jo, dobře. Já to byl vlastního do píče. Dobře, to je to, co jsi říkal, že zabiješ klidněji vlastního, že je to jedno. Kurva, debil, tak vidíš, že tam hodně bombo, on tam jede, ne? Ahoj, oh, konec. Paráda. Takže teď jsem si s tím tankem vydělal tak 400 a za ten minus 5000. Je dobrý, vole. Tak máš ještě dalších 5000 hráčů, vole. Ty vole, půjdu do minusu. Kurva, hele, mám počítat i toho vlastního zabitýho. No, já nevím, vole, když chceš na tom vydělávat. Jako do toho kill, do toho počtu, víš, na ty killy. Tak jako do počtu asi jo, no, ale to výtělku nevím, vole, to bych měl odečíst tak 10 hráčů, ne? Takže mám 5 kilů, jo. Pánové, já to beru tady bokem trošku, jo. Tady nic. Hrali, zase jsem měl pink, jo. Tady nic. Já jsem měl taky LPčko. Nebo PLko, nebo já nevím, jak to můžu. Polácký, jo, lopasáky, jo. Lopasky, ale ta... Tak čum jo, že budu v minusu, OK. Ty vole. A jo. Takovou dobrá na tyhle... bitva. Jsem si to tady vydržel a čum minus. Já jsem zvědavý na ten výdělek, to bude vejvar. Ne, dobrý, mám 4000 výdělek. Já mám 6427. A kolo no, rozkoše. 1687, ty krás. Pánové, pozor. Mám bílou kamufláž. Mám zimní kamufláž. A já mám teda 4 hráče. Tak to je krutý, ty vole. Ach jo. Kurva, ten svíňák, vole, minus 800 za něj jsem měl. 800, vole, na vyšších týrech, vole. No, to, já, to miluju, ty vole, ty se jmeš nechtěně svýho a minus 5000, ty vole. Já říkám, ty vole, to si nevydělám ani za zabití 3 hráčů prostě. To ne, no. A oni ti prostě mrdnou minus 5000, a za letadlo minus 20 třeba.